Dobrý den, já vás vítám na zahradě ve městě. Dnes je 9. června 2024 a já v rámci vycházky, kterou mám, tak jsem vyběhl na zahradu, nebo vyjel, udělat něco s rajčatama. Kdo jste viděli předešlý videa, tak víte, že už v podstatě měsíc jsem doma, léčím se s boreliózou, nechodím nikam a jediný co, tak jsem stihl vlastně předtím, tak nějak nebo před třema týdnama vysázet rajčata, který byly tenký jak nítky a bohužel mě jich polovinu sežrali slimáci. Jo? Tady vlastně, tady ty tři řady, tady tuhle celou řadu, tady jedno rajče a ještě tady občas nějaký mezikus. Takže jsem to dosazoval, podle toho ty rajčata samozřejmě vypadají, jo? Některý jsou takhle malinký. Je to prostě týden v zemi, jo? Takže žádná hrůza. Letos budu řešit všechno pozdě. Teď jsem naposledy, myslím před dvěma dny, visel semena cuket, takže ukážu vám, co jsem s tím udělal dnes. Tak, tady mám ty cukety, kdo jste viděli, bylo to jenom takový lehce vypletý. Dneska jsem na to nasypal ten kompost z kompostárny, nějaký 3 cm. Jo, tady ho vidíte. Rozhrábil jsem ho hrábkama a celý jsem to zakryl netkanou textilí, abych pomohl v podstatě udržet vlhkost a udržet teplotu v těch nočních hodinách, kdy pořád ještě se ty teploty pohybují těsně nad 10 stupni a není moc velký teplo, takže to klíčení je takový složitější a ty podmínky pro tu tykovitou zeleninu nejsou úplně ideální. Takže takhle to mám nahotovo, budu čekat, až vylezou první děložní lístky. Stejně to budu ještě mít pod tím, akorát tady budu kolem dokola sypat granule ferámolu. Tak, nechám cukety cuketama a vrátím se k rajčatům. Tak, jsem tady u toho záhonu s rajčatama, napíchal jsem si tady opory. Jsou to takový ty hliníkový, tuším, že tyčky pogumovaný nebo poplastovaný. Koupil jsem je kdysi v Polsku. Délka je u těch delších, tuším, že 2,20 m nebo 2,40 m, tyhle jsou 180. Jo, tady ty jsou krátký. Bohužel těch dlouhých nemám dost, takže jsem musel použít i tady ty krátky. A tady na tom vedlejším záhonu, kde mám vysemeněnou cibuli, tak jsem tady napíchal pár rajčat a dal jsem sem roxory. Roxory jsou úplně nejlepší jako opora pro rajčata, ale bohužel já jsem samozřejmě se zase vypekl. Šetřil jsem, takže jsem si koupil roxory o průměru 8 mm. Je to prostě tenký, jo? Když se podíváte, ten roxor při fouknutí větru, tak se bude kývat. Nicméně mám to vyzkoušený, to rajče to udrží. Délku mám, vlastně u nás to prodává v 6-metrových délkách, takže já jsem to vždycky stříhl na půl, takže je to dlouhý 3 metry, takže mám to nějaký půl metr nebo někde trošku víc v zemi, třeba i metr, takže mám, nevím, zhruba 2,5 metru nad zemí, což je úplně ideální, ale až budu jednou řešit znovu opory, tak určitě si pořídím tloušťku 10 mm, jo, centimetrový ty roxory, a budu je zase stříhat nebo řezat na půl, protože když si ty roxory pořídíte, tak už nikdy nebudete muset řešit jiný opory. Oni jsou prostě dokonalí. Tak, tady ty plastovky vždycky, než je použiju, každý rok před sezónou vezmu hadru, kterou namočím v octu. Ten ocet neředím, prostě normálně namočím nějaký starý ručník, malej, v octu a ty opory si tím vyčistím. Jo? Prostě ten ocet vám to vydezinfikuje, zabije tam, pokud by tam byly nějaké zbytky nějakých plísní a já nevím čeho všeho, tak on to prostě ten ocet zlikviduje. Tak, teď teda malý rajčata nechám malýma, ty velký nebo větší, který mám, tak se snažím roztahat vždycky do těch stran, co nejdále od sebe. Ty rajčata jsou vysazeny někde v tomhle místě a já ho pořád pokládám. Jo. Většina lidí to dělá tak, že ho prostě položí a nechá být. Já to dělám trošku jinak.
Já ho položím tam, kam jde. Když povyroste na nějakých 20 cm nebo 30, tak odhrabu díru a znovu ho položím a znovu ho přihrnu. A takhle to dělám do té doby, dokud se mě nedostane na to místo, kde já chci, aby se mě takhle dostalo až k té opoře. Takže tohle rajče je dvakrát pokládaný už. Tím v podstatě docílíte toho, že to rajče pod tou zemí vám takhle zakoření. Jo, ono jakmile je to v zemi, nebo je to jenom, tady to rajče leželo takhle na zemi, jo, takže se na něm udělali, jak se to dotýkalo země, tam udělali rostné kořínky. Jsou to v podstatě stabilizační kořeny, které pomáhají tomu rajčeti přijímat živiny, vodu a tak dále. Takže vidíte, že tady je mokrý vytáhlý rajče, takže jsem si ze spodu odstranil pár listů a ukážu vám, co s takovýmhle rajčetem, protože tohle já nechci, jo? Proč to tady budu uvazovat a budu mít metr bez plodů, když v podstatě já to rajče chci, aby zesílilo a aby nějakým způsobem... Dobrý. Tak, přišla paní sousedka, tak mě lehce zdržela, tak se mrkneme na to, jestli to tam blíž. Tak, v případě, že to rajče je hodně vytáhlý, tak to udělám tak, že to tady takhle celý odhrabu a to rajče tady takhle klidně ponořím i dalších 20 cm do země a přihrnu. Jo. A hotovo. Protože všude z celého toho obvodu toho rajčete se udělají ty rostné kořínky a to rajče tam zesílí. To stejný vlastně budu dělat tady. Tady z tohohle rajčete. A když se podíváte, má je tenký, má metr, to já nechci. Tady odlámu listy. Tak, to rajče takhle ponořím a takhle ho zatočím pod tu zem a takhle ho přisypu. Jo, takhle bude uvázaný, tady je první vian květu, to já chci 20 cm nad zemí. Protože k čemu budu mít květy, které budou v metru, když v podstatě já můžu začít plodnost toho rajčete už tady dole a využít mnohem víc tu jeho výšku, kterou bude mít, a tím v podstatě si přidat v rámci té úrody další možnost nějaké plodnosti a to rajče stejně má nějaké svoje limity, ty vaše opory nebo naše taky, takže já ty rajčata takhle utápím a tím v podstatě zvýším tu možnost té plodnosti. No, ještě si to ukážem tady. Tady mám ty rajčata dvě, ukážu vám to na dvou. Jo, budu dělat tohle a budu dělat tady tohle.
Jo, a z rajčete, který mělo metr, mám rajče, který má teďka, nevím, 30 cm. Tak. Si ho pěkně položím. Celý ho přihrnu. Tak. Tak. Ještě to uděláme jednou tady. Jo, to rajče v podstatě se sníží k zemi, stáhne, já si ho teď uvážu a bude to hotový. K tomu uvazování já používám tady tu vázací špagetu. Ona je pružná, gumová. A nezařezává stonek toho rajčete. Takže v průběhu, jak to rajče bude sílit, tak vy ho nemusíte povolovat, ten úvazek. On se prostě natáhne. Koupit se to dá ve vinařských potřebách. Stojí to 100 metrů té špagety. Stojí myslím 100 korun. Já vám ukážu, jak to vypadá. Je to takováhle role v té síce. A je to úplně perfektní věc. Já to po sezóně prostě odřežu a vyhodím. Při té ceně, co to stojí, pro mě nemá smysl to žádným způsobem recyklovat. A používat to více sezón. Protože zase v případě, že by jste měli rajčata napadený plísní, tak byste museli ty rajčata, teda tu špagetu v podstatě zase dezinfikovat. Já to z toho nevytahuju, vím, že viděl jsem někoho, kdo tu špagetu vytahuje z toho obalu. Já to nedělám, já si to z toho takhle vytahuju. Uříznu si vždycky těch, já nevím, 15-20 cm. A takhle to z toho pořád tahám. Tím pádem se vám to nezamotá, pořád to máte takhle. Při ruce. Já si uvážu zbytek a ještě si něco řeknem. Tak. Mám to v podstatě uvázaný. Teď si vemu vylámaný lístky a nějaký rajčata, který jsem protrhal, který mě tam rostly. A budu je přidat do sudu, kde si dělám kopřivovou jichu. Ta jicha je perfektní hnojivo právě i pro ty rajčata. Jednou za čas je to potřeba trochu zamíchat. Musíte samozřejmě počítat s tím, že jak to v tom hníje, tak to příšerně smrdí. Takže mít to zavřený, abyste s tím neobtěžovali sousedy. Tady mám zákvas ze slepičinců. Vidíte, že už je vykvašený. To kvašení u obou dvou těch hnojiv trvá zhruba ty 3 týdny. Jo, 2 až 3 týdny trvá, než vám vykvasí ta jícha. A zhruba stejně, než vám vykvasí ty slepičáky. Já ty hnojiva vám řeknu v jiném videu někdy,
jaký používám ty poměry na to namíchání a jak potom na to hnojení. Tak. U rajčat teď momentálně, co je potřeba? Vylamovat tady ty zálistky, které rostou v paždí těch listů. Jo. Takhle. Už jsem vám to ukazoval. Když jsou silnější, tak je vylamujte, takže vylomíte na jednu a na druhou stranu. To jsem ukazoval v minulém videu. Já už to mám víceméně protrhaný. Tady jsou už takový jenom prcci. Říkám, bohužel ty rajčata prostě dost mě jich sežrali ti slimáci, takže jsem začínal vlastně o měsíc později nebo o měsíc a půl později, než bych býval začínal normálně. A ten sklus je prostě obrovský. Jo, no, nedá se nic dělat. Prostě rajčata budou později. Vy už někteří máte na svých rajčatech plody, čekáte, až vám uzrají. Já teprve jsem objevil na těch největších první květy a budu čekat na úrodu ještě minimálně měsíc, nebo i déle, měsíc a půl spíš. Takže počítám někdy v polovině, řekněme, července, bych mohl mít tady na těch rajčatech první plody. Co se týče hnojení, tak teď, když vím, že jsou zakořeněný, tak, nebo respektive takhle, když jsem je vysadil, tak při té výsadbě jsem do každé té jamky k tomu rajčeti hodil jednu hrst hnojíku. Zkouším teďka v rámci hnojíku, mají namyšlenou nějakou novinku, kterou ještě nemají schválenou a nemají registrovanou, tak já ji teďka zkouším, ten hnojík se míchá s další složkou. Mělo by to urychlit vstřebávání a mělo by to pomáhat v podstatě ještě lepšímu zakořenění a tak dále a tak dále. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Takže jsem tam dal tu jednu hrst. A teď na podporu toho růstu, protože teď oni budou potřebovat hromady a hromady dusíku, tak vemu zákvat ze slepičinců, naberu do zhruba litr, jo, nebo litr a půl, tak nějak plus minus to dělám prostě do kyblíku, jo, ukážu vám. Dám to do 10 litrové konve, do té doplním vodu. Jo, mám tady ten kyblík, ten má, nevím, 2,5 litru, nebo 2 litry, 2,5 litru zhruba. Tak já ho naberu půlku, dám to do konve a dopustím to vodou. Nejlépe samozřejmě dešťovkou, jo? Doplním to dešťovou vodou, nějak to nemíchám, tím, že tam ty slepičnice jsou dřív a teprve tam dolijete tu vodu, jak ono se to promíchá a pak to v podstatě prolívám mezi těma rajčatama. Neliju to přímo na ty rajčata, ale jenom takhle mezerou mezi nima. Jo? Snažte se nepolívat listy, lijte to pod ty rostliny, aby to se vsáklo ke kořenům. Když to pohnojíte, zalejte. Je lepší, když po prohnojení to ještě zalijete, aby se to hnojivo dostalo hlouběji a aby ten záhon celý byl zalitej. Takže já to tady proliju, dám řekněme jednu konev, druhou konev, třetí konev, čtvrtou konev. Tady naliju 4 konve, to znamená 4 až 6 litrů toho zákvasu, naředěného, ale samozřejmě s tou vodou, takže tady přijde 40 litrů už toho finálního produktu naředěného a k tomu doliju dalších 40, 50, 100 litrů vody, aby se to opravdu dostala ta voda do hlouběji, do hlubších vrstev té půdy. Já ty rajčata denně nezalívám, zaliju je jednou za týden a zaliju je tak, že tady naliju třeba 150 litrů, tady naliju třeba 150 litrů a to je celý. A pak nezaliju týden. Nebo i 14 dní. Teď, když pršelo, tak v podstatě nebudu zalívat vůbec. Když se podíváte, já tady odhrábnu, je tady vlhko. Jo. Co mě tady chybí, to jsem ještě neudělal, a to je proto, že prostě nejsou zdravej, tak mě chybí tady ta vrstva toho kompostu, který já používám na všech záhonech, tak jak to vidíte tamhle.
to tmavý, tak tady mám ten kompost, tak tady ho nemám, protože já ten pytel prostě neunesu. Jo, máme tady sice vedle, ale já to zatím jako nejsem schopný tahat, takže až zase tady někdo se mnou bude, tak prostě vezmu ten kompost, asi si to budu nějak přesypávat do kyblíku a z kyblíku to tady budu sypat, rozhrnu to tady. To, co tady vidíte, ten binec, tak bohužel, jak jsem tady, jak mi sekali trávu, tak prostě tady rozmlátili netkanou textilii, tak prostě tady rozsypaná ta netkaná textilie. Ona se časem prostě třeba, nebo to zkusím vyzbírat, co nepůjde, tak tady prostě zůstane. Tak, takže to je k rajčatům. Ty rajčata budu hnojit každý 14 dní. To znamená každý 2 týdny. Budu je průběžně prosypávat hnojíkem s tím přídavkem toho génia, který jsem k tomu dostal na vyzkoušení. A k tomu teda tady pro ten začátek budu určitě používat ty slepičince. Případně kopřivovou jichu. Teď ještě, než odejdu, tak se vrhnu a protože jsem v loňském roce měl poměrně velký problémy s nedostatkem vápníku a svým způsobem i vím, že tady ta půda je spíše kyselejší pH než zásadité, tak vezmu ten jejich vápník a prosypu to tady tím vápníkem, abych těm rajčatům v podstatě ten vápník doplnil. Tak, mám tady čistý vápník, ten vápník je na křídové bázi, takže mám tady ten vápník a mám tady vápník s hořčíkem. Jo, jsou to dva výrobky, ten je takový nažloutlej, tenhle je bílej. Ten vápník by měl se rozpouštět, nebo měl by v podstatě dodávat ten vápník do té půdy 2 měsíce. Ten vápník s hořčíkem 4 měsíce. Takže já zkusím jeden záhon posypat tímhle, druhý záhon tímhle a uvidíme. Pak tady mám ještě takový vlastní test, který tam nasypu taky. A kdo poznal, poznal, kdo nepoznal, tak někdy možná na konci sezóny si řeknem, co jsem to tady vlastně sypal a jaký byl účinek, jestli to mělo nějaký vliv nebo nemělo. Tak já si to budu hodit na stativ a jdem sypat vápník. Vidíte, že já všechno dávkuju stylem přiměřeně. Tak, to má druhou stranu. Tak, mám rozsypáno. Někdo by mohl říct, máš toho tam moc. Tak, uvidíme. Tak, teď ještě vezmu tu svoji přísadu, kterou tam budu dávat, abych vyzkoušel, jestli v rámci prevence chorob, zejména plísní, ten účinek tam nějaký bude nebo nebude. Takže to teď zase rozsypu a tím budu mít rajčata vyřešený.
Takže rajčata máme, ty co byly potřeba, máme uvázaný, daný opory, pohnojím a zaliju. A i když dneska v podstatě asi jenom pohnojím, zalívat ani nebudu, protože předpokládám, že se nám zalije zase samo a ono již i zalitý je. Takže to jenom vezmu a pohnojím ještě asi těma slepičincema. A rozsypal jsem tady kromě vápníku s hořčíkem ještě tady tu oranžovou hmotu, nebo tu, tady jsem dal vápník klasický, jo? Klasický vápník, vápník s hořčíkem. Tamhle do rajčat jsem to naházel taky a naházel jsem ten vápník i do paprik, protože jsem měl takový zbyteček, který jsem si řekl, že využiju. A protože papriky taky občas trpí na deficit vápníku, tak jsem si řekl, že to udělám i s těma rajčata, i s těma paprikama, protože co bych s tím zbytkem dělal? Ježíš, tady jak bylo posekaný, tak tady je všude tráva, takže tady všude bude plevel, no to mám radost. Nevadí. Takže jsem ten zbytek nasypal i k těm paprikám, kterým to určitě neublíží. Jo, a tady k těm rajčatům, co tady mám mezi tou cibulí taky. Toť dnes k rajčatům. Teď opravdu ta péče bude jednoduchá. Vyvazování, vyštípávání a vylamování těch zálistků. A jednou za dva týdny je prostě potřeba pohnojit. Když tohle budete dělat, ty rajčata schválně natočím za měsíc a uvidíte, jak ty rajčata po tom měsíci budou vypadat. Věřím tomu, že je většina z vás nepozná. Ten záhon jsem před výsadbou ničím nehnojil a ani ho ničím jako speciálně hnojit nebudu. Neril jsem ho jenom až teda trošku povyrostou a budu schopný tady sem někoho sehnat, dostat. A pomůže mě tady s tím kompostem, který tady mám, tak na povrch toho záhonu, tak jako každý rok, nasypu nějaký zhruba 3 cm toho kompostu a tím v podstatě to zamulčuju a zajistím, co je pro mě nejdůležitější, aby ta půda na povrchu byla propustná. To znamená, že když bude pršet, tak všechna ta voda, která naprší, mě proteče do toho záhonu, nebude se mě na něm dělat škraloup, nebudu muset okopávat a ta voda mě nebude stýkat tady z kopce dolů, ale bude mě prostě zůstávat tady v tom záhonu a bude mě zalívat ty rostliny, které já potřebuji, aby mě ta voda zalívala. To je ten důvod v podstatě, proč já s tím kompostem takhle pracuju. Není to samozřejmě můj výmysl, mám to odkoukaný, mám to ale vyzkoušený a je to naprosto funkční. Takže chcete vyzkoušet a ještě jste to nedělali, tak se můžete podívat na starší videa. Tam jsem připravoval záhony na výsadbu. Bylo to v loňském roce, někdy na jaře. Tak se můžete podívat, jakým způsobem jsem připravoval záhon pro rajčata. Tím bych se s váma pro dnešek rozloučil. Chtěl bych poděkovat zase vám všem, že mě sledujete. Děkuju vám samozřejmě za vaše reakce, za lajky, za sdílení těch mých videí. Berte to opravdu tak, že já jsem zejména, nechci říct, že ovocnář, ale mě nejvíc zajímá a nejvíce vzdělávám v rámci ovocnářské problematiky a tohle, tyhle, to pěstování zeleniny je pro mě taková, nechci říct, že vedlejška, ale je to taková činnost, kterou dělám proto, abychom doma jedli svoji vlastní čerstvou zeleninu. Nehnojenou žádnýma granulovanýma hnojivama. Není to pěstovaný v hydroponích a podobných věcech, tak jako dnes ty firmy a ty různé farmy pěstují. Že v podstatě zasadí do kokosové kostky roubovaný rajče, vedou ho na 2 výhony a každý ten výhon má, nevím, 10 metrů. Jo? Takže takhle já to dělat nechci. 10-metrový 2 výhony jsou samozřejmě proto, že tam rvou hnojiva horem spodem, všechno je to počítačově řízený. Samozřejmě to hlídají, ta zelenina je zdravá, není nějak jako přehnojená, nejsou v tom žádný dusičnany, ale já to prostě nechci. Já chci to pěstovat takovým nějakým přírodním způsobem, bez chemie, pokud to půjde, a
pak si tady na tom pochutnávat bez toho, abychom to museli umývat a řešit. Prostě přijdou děcka, otrhají si rajčata a nacpou si je do pusy. Jo? Nemusí si je umývat a nemusí tady to drhnout, nevím, jarovou vodou a já nevím, kdo ví, co s tím ještě dělat. Takže to je ten můj přístup, který já mám. Říkám to vždycky, chemii se nevyhýbám, pokud není jiná možnost. Do doby kvetení klidně používám chemii. V momentě, kdy to začne kvést, nebo respektive se objeví první plod, už k ní sáhnu jenom v případě, že by ta rostlina měla umřít. Takže nebudu to používat, pokud to nebude opravdu bezpodmínečně nutný. Nějaký škůdce tady bude, nějaká choroba tady taky bude a já se s nima prostě nějakým způsobem vyrovnám tou přírodní cestou. Ještě jednou děkuju. Děkuju všem, kteří se přidali samozřejmě taky do členské sekce tohohle kanálu a svými drobnými příspěvky mě, nebo i někteří nedrobnými, mě podporují v té mojí práci. Teďka samozřejmě díky té borelioze a prostě mám za prvé omezené možnosti v rámci toho, že já prostě nemůžu, nemám sílu tady nic zvednout, nemám energii na to, abych tady pracoval nějak víc. A taky nemůžu časově, protože vycházky mám 4 hodiny odpoledne, takže sem přijedu, jsou tady 2 hodiny s tím, že hodinu a půl sedím, půl hodiny pracuju s přestávkama, takže to bude všechno takový letos ta sezóna taková omezená. Je mi to líto, měl jsem velké očekávání, velké oči, bohužel teda všechno bude spožděný a všechno bude takový bezpracný, když to jenom trošku půjde. To, co tady zkouším, vám vždycky ukazuju, nic před vama neschovávám, co tady používám, všichni víte, kdo chcete, tak vždycky zjistíte. Ještě jednou děkuju, už se fakt rozloučím, musím se zbalit a je dom, už toho mám plný zuby, takže pokud budete chtít, budu rád, když napíšete do komentářů, nebo můžete případně dotazy nebo připomínky dávat do skupiny Zahrada ve městě na Facebooku, odkaz vám dám pod video a budu se těšit zase u příštího videa a to tajně doufám, že se mě podaří sem dostat zítra, zase odpoledne, uvidím, jestli to zvládnu, protože bude magické datum 10. června, a to je v podstatě takový poslední den, kdy se dá dělat, nebo není to úplně dogma, ale je to v podstatě, se to uvádí, že do 10. června se provádí šítův řez. Takže já bych se sem chtěl ještě otočit zítra a natočit vám šítův řez u peckovin, který považuji za strašně důležitý. Je to jedna z technik letních řezů u peckovin a já bych vám chtěl natočit, abyste věděli, jak na to. Takže se mějte krásně, doufám, že to zítra zvládnu a budu se těšit zase příště. Naschledanou.